Tak jo, ahoj. Já jsem vám dneska přišel říct něco o tom, jak děláme MySQLku a nejen MySQLku u nás vlastně v Seznamu. Na úvod, kdo jsou, vedu tým, DBA tým v Seznamu. V Seznamu už jsou dlouhých 7 let, jak jsem zjistil s hruzou z LinkedInu, když jsem si to chystal. Jsem součástí vlastně celou dobu provozního oddělení. Když jsem nastupoval, tak jsem nastupoval na pozici sysadmina a postupem času nějakým organickým růstem se z nás i z mýho týmu stál vlastně DBA. Open Source and IoT Funda, tak to, kdo tady asi není na těch přednáškách, a ve volném čase mě najdete už o co smrdí benzínem, pasivně, aktivně. Já když jsem přemýšlel, jak tu přednášku celou vzít, tak jsem si říkal, že by bylo asi zajímavý popsat, jak to celé vzniklo u nás Seznamu, ten přerod celého toho provozního oddělení na SCIF, což pak popíšu, co to vlastně je, než se soustředit přímo na nějakou konfiguraci klastru, jak to konfigurovat, tak spíš ta cesta je na tom asi to nejzajímavější, protože si myslím, že je to hodně zajímavá cesta a nebyla rozhodně bez bolestí a bolest táhne, takže... V druhé části, to by byla taková první část, kdybych teda popsal jak, proč, a nejenom o MySQLce, ale ono tak vzniklo víc SS service služeb u nás. A v druhé části bych se věnoval MySQLce, jak to máme, popíšu architekturu, jak jsme k té architektuře vlastně dospěli, protože nic není na první dobrou, všechno trvalo roky a roky, vlastně když jsem nastoupil versus to, kde jsme teďka, je 8 let vývoje, 8 let nějakého postupu a nebylo to ze dne na den a bolelo to. Nebudeme se bavit asi o nějakých detailních konfiguracích klastru, nebudeme rozebírat proměny, jak to nastavit, jak to nenastavit, můžeme se pak klidně pobavit mimo, ale ono to není jako úplně asi zajímavý probírat, co zvedne paměť, co zlepší zrychlí query a tak, nebo je to na samostatnou přednášku. Long time ago, když jsem nastoupil do Seznamu, to bylo těch 7-8 let, co jsem popisoval na prvním tom, tak provozní oddělení se skládalo z několika admins týmů. Admins tým byl pravděpodobně o 5 členech. Týmy byly pro každý produkt, nebo pro, když to byl menší produkt, tak co produkt, to nějaký admins tým. Pod produktem si můžete představit třeba homepage, novinky, super, nebo horoskopy. A tyto admins týmy řešili všechno. Tyto týmy řešili, vývojář napsal aplikaci, upravil aplikaci, cokoliv v té aplikaci bylo potřeba nasadit do provozu, tak to poslal admins týmu, buď na začátku v podobě Debian balíčku, postupem času jsme se dostali do Docker imageů a admin to nasadil do provozu, v ten moment byla aplikace na světě. Všechny tyhle aplikace měli nějaký svůj admin tým, bylo nás vlastně na začátku v Brně si myslím 2 týmy a v Praze 5 týmů. A můžete si to představit tak, že co admin tým, to samostatná firma. Každý dělá něco úplně jinak. Jo, protože jak vývojáři něco naprogramovali, vývojáři něco nachystali, tak každý vývojář měl taky něco jinak, každý tým to taky nějak jinak dělal. Takže potom i ty admin týmy byly trošku rozházený a moc jsme spolu nezdíleli ani know-how. Nebo sdíleli jsme know-how, ale ono je problém sdílet know-how, když vlastně ty věci děláte trošku jinak, ale v hodně věcech i dost jinak. Admin tým řešil všechno. Pro představu, kromě samotné instalace serveru a zasunutí do reku, tak komplet všechno. Takže na následnou instalaci, když to vezmu nějakou timelineu, tak produkt manažer přišel, vymyslel novou feature, na horoskopách bude úplně boží nový znamení a budeme super přesní. Přišel za vývojářem, vývojář to naprogramoval, zjistil, že k tomu potřebuje minimálně dva klastry databází. Vývojář přišel k nám a řekl, hele, potřebuji 2 klastry databází. My jsme se na to podívali, zhasli možná. Tam není důležitý. A podívali jsme se na to, zjistili jsme, že ke klastru databází potřebujeme 10 serverů, takže admini šli, zajistili 10 serverů, dali požadavek na dohled sítě do datacentra, řekli jim, hele, potom, co nám je samozřejmě někde musíme získat těch 10 serverů, tak nám je tam nainstalujte. V momentě, kdy byli zasíťovaný, tak,
tak my jako admini jsme museli nainstalovat operační systém, do toho virtualizaci, do toho všechny podporné věci od monitoringu, backupu, prostě komplet všechno, o všechno se staral ten admin s tým, což když takhle popíšu, tak to trvá dlouho, natož když to pak dělá ten tým. To znamená, že na boxík někde na novinkách se čekalo třeba 14 dní, protože než se dodal server, než se dodalo všechno tady to kolem, tak to nějaký čas vzalo. Pak se zjistilo, že tam je problém, takže znova, že jo, to je plná klasika. Nejzajímavější na této práci asi to z pohledu toho admina, že dělá všechno. Je to jako super, je to jak přijít adminovat do malé firmy, najednou děláte úplně všechno, dopoledne řešíte RAID, rozbije se disk, řešíte RAID, odpoledne nastavujete Nginx, další den už vás Nginx nebaví, jdete na databázi a postupem času děláte úplně všechno, holka pro všechno. Nevýhoda toho je, že nikdy se nestanete expertem v té technologii, to prostě nejde. V tom množství technologií, ještě zvlášť Seznamu, jsme naráželi už na to, že ten tým je kapacitně tak vytížený různýma technologiema od různých druhů databází, protože úplně běžný bylo, že vývojář přišel, že má novou feature, ale potřebuje k ní tuhle skvělou novou databázi, kterou si teďka vygooglil na pozici 2 v Google, to bylo i fakt jako dobrá, protože na internetu to píšou, ale když to člověk pak pustí do provozu, tak už tak dobrý není. Jo? Takže a takovýhle databází a takovýhle hádek na tohle téma, jako jestli tu databázi můžeme pro tenhle use case vůbec použít, tak bylo XY a my z naší pozice jsme ani neměli to know-how se dohadovat o tom, jestli jako je to vhodný nebo najít alternativu, protože tomu člověk nerozuměl do takové hloubky, aby mohl diskutovat na úrovni. Takže tohle celé vlastně fungovalo hromadu let, ale co je hlavní, nebo proč vlastně došlo k nějakému přerodu, tak samozřejmě kvůli tomu, aby se posunul nějak, zrychlili se nasazení nových věcí. Znamená, že aby jsme byli schopni reagovat rychleji, protože co je na internetu teď, tak za 2 hodiny už je to starý, takže my potřebujeme furt nasazovat, furt se něco mění, furt se něco někam posouvá. A v momentě, kdy se vedení řeklo, že ten nový boxík na novinkách bude za měsíc, protože čekáme až na instalem databází, tak to nedělá úplně dobrý jméno. Takže v tenhle moment vlastně můžete najít článek na rootu, když si dáte root z CIF, tak v roce 2018, myslím, tak je článek, kdy náš technický ředitel vlastně popisuje přesně, co je to z CIF, kam směřujeme, co chceme jako udělat za přerod v tom našem technickém oddělení. A hlavní myšlenkou toho celého přerodu bylo to, aby se věci dodávaly mnohem rychlejc, ale zároveň mnohem kvalitnějc, aby nedocházelo k tomu, že nebo zmenšila se šance na nějaký problémy. A samozřejmě cena. Jo, protože v momentě, kdy máte tolik tisíc serverů, co máme my, tak už přemýšlíte nad každou drobností, která může ušetřit v celkovém tom budžetu strašně moc peněz. Proto se třeba přemýšlel nad tím, můžeme jít do Google Cloudu, můžeme jít do Amazonu, místo stavění si nějakého vlastního řešení. Jako můžeme, ale bude to stát bambiliardu, jo? Protože každý ten cloud, ty aplikace potřebují upravit pro ty cloudy dost často, my jsme tam měli nějaký dinosaury samozřejmě, kdo nemá. A nejenom ty dinosaury, ale i ty nové aplikace a to, jak je nastaveny ty ceníky v těch cloudech, většinou veřejných cloudech, tak už jsme překonali tu hranici velikosti firmy, kdy se to vyplatí. Už se to prostě nedalo vyplatit a vycházelo to třeba 3x-4x dráž, kdyby jsme šli do Amazonu. Což by bylo taky pro nás adminy dost nepříjemný, protože bychom jenom klikali v Amazonu. A s touhle myšlenkou vzniklo něco, čemu se říká SCIF. Je to Seznam Computing Infrastructure. Já tu zkrátku používám dennodenně a zapomněl jsem, jak se to jmenuje, jak je to celý. Po tady tou cool fancy názvem si představte jenom cloud. Je to prostě náš cloud, kterým nahrazujeme přesně tady ty S3, Amazony, Azure, všechny tyhle věci a děláme si to sami. Když to přišlo, tak jsme byli postaveni v podstatě před drobný dilema. Někteří admini chtěli dál dělat ty věci víc aplikačně, chtěli víc řešit ty aplikační věci, soustředit se na tu konfiguraci Nginxu nebo na nějaký CI pro vývojáře, vložení takovou tu SRE práci, co třeba se dělá v Google a podobně. A část adminů chtěla dělat víc infrastructure, to znamená Redis, MySQL, Postgres, cokoliv a chtěli se soustředit primárně na tenhle produkt.
Tenhle přerod nám tomu vlastně pomohl, protože jsme začali vyvíjet věci, které se používají skrz celý seznam víc centralizovaně, to znamená, že víme, že v seznamu se používá stovky klastrů MySQL, tak dává smysl, aby existoval tým, který vytváří MySQL se service. Redisu máme hromadu, Postgresu a tímhle stylem jsme schopni vlastně dodávat rychleji, jsme schopni dodávat hlavně kvalitněji. Ty lidi, kteří se zaměřují na tu danou technologii, tak jsou v tom mnohem lepší, protože dopoledne neinstalují MySQL, odpoledne neinstalují hardware, ale prostě soustředí se primárně na tu MySQL. Ono to došlo do fáze, že vlastně, když já jsem přebíral spousty MySQL databázy od jiných týmů, tak když si člověk prochází konfigy jiných týmů, tak ten můj konfig, který jsem měl pro náš tým, tak byl distribuovaný nějak jako pokoutně po celém seznamu, protože se ověřil, že funguje, aniž bych to jako věděl. Jo. Tak moc jsme byli místama izolovaní od sebe, že jsme ani nevěděli, jak co kdo má nastavený. Klasika byla, že v Debianu nebo někde v jádře něco se našla se chyba, opravovala se jednoduše, třeba jenom změnou parametru a jeden v pondělí na to přišel jeden tým, vyřešil to, ve středu na to přišel tým, úplně sám si to taky vyřešil a tímhle postupem se dost blbě přinášelo know-how. Tohle to vlastně řeší. A takže vznikly týmy, které se specializují. Primárně vlastně máme jeden ze tří databázových týmů, ale vznikly týmy, které se soustředí taky na to core toho infrastructure je buď Kubernetes nebo OpenStack, takže máme tým dva, který se specializují primárně na Kubernetes, dodávají Kubernetes, všechno, co kolem toho potřebuje člověk, tak aby jenom si deploynul tu svou aplikaci a všechno mu fungovalo. A pak máme tým, který se stará jenom OpenStack, protože ne všechno jde do kontejneru, víc třeba MySQL. Pak se můžeme hádat, jestli jde nebo nejde, protože to je můj oblíbený téma. Ještě je tam to HVASS, což je můj oblíbený, protože na tom jde ukázat na obrázku. Je ze srandy se na nějaké grilovačce řeklo, a co když jsme si dělali vlastní servery? Vždyť to je, nemůže být taky těžký, ne? No, to se nakonec přerodilo, vznikl tým, krycí jméno Montovna, kdy jsme si začali vlastně dělat i vlastní servery. Návrh serveru padl a vytvořili jsme, jenom se v podstatě objednávají u dodavatelů ty součástky, ale vytváříme si servery in-house. Protože když se vrátím zpátky k té ceně, tak ona není jenom cena datacentra, my máme tři datacentra, Nagano, Osaku a Kokuru. A z toho Kokura je vlastně naše vlastní, Nagano si pronajímáme a Osaku taky, ale teď stavíme ještě čtvrtý místo Nagana, tak budeme mít vlastní dvě. A tam člověk dojde k tomu, že cloud je super, je to, vždycky se to maluje jako mráček, ale ono to datacentrum není nafukovací, takže vznikl tady ten hardware tým i s myšlenkou toho, že potřebujeme dělat servery rychlejc, levnějc a ideálně, aby byly menší, protože jedno účko zabírá jedno U, ale co když jsme do toho jedno účka dali dva servery. Takže s tím vzniklo, konečně můžu dát nějaký obrázek, protože MySQL vám neukážu na obrázku, tak tohle je třeba dvě montovny vedle sebe v jednom účku. Jo, jsou to do klasického stání dáme dvojnásobek serveru, což samo o sobě je obrovské ušetření za místa. Do toho ten výroba toho serveru stojí násobně méně, nebo stojí polovinu, teď si nejsou úplně jistý. A máme to vlastně in-house. Ano, nevyhne se nám čas výpadky dodavatelů různých věcí, takže pak máme stovky serverů třeba bez ramky, ale to bohužel řeší pravděpodobně všichni, zvlášť po covidu. Takže tímhle bych tak jako uzavřel ten SCIF. Představte si to jako cloud, ve kterém primárně dole jede OpenStack nebo Kubernetes podle toho, co si vyberete. Pak vaše aplikace se pouští v jedné z těchto věcí, popřípadě ve virtuálu v OpenStacku vlastně. A když potřebujete nějakou službu typu databáze, typu DNSko a podobně, tak si to berete jako službu od ostatních týmů už jenom jako endpoint a snažíte se to jenom využívat bez toho, aniž byste museli mít hlubší znalost, jak se to dělá nebo jak se to nedělá.
Tak, teď bych se přesunul té Márie do MySQL sekce. Já budu říkat Márie, protože my teď primárně už instalujeme jenom Márie a on i světově, když se podíváte na nějaký jak progres, tak Márie vládne. Už překročila MySQLku nebo Perkonu a vlastně, když si dneska nainstalujete i normálně na Ubuntu apt-get install MySQL, tak vám to neste Márie. Jak jsem říkal, že projdeme si teďka historii toho, té architektury, jak to vzniklo a jak jsme se vlastně dostali do té fáze, ve které jsme teďka. Když jsme byli ještě admin team, tak náš primární služba, kterou jsme řešili, tak byl S-Click. Ví někdo, co je S-Click? No, byste to měli vědět. Reklamy, výborně. Všemi oblíbené reklamy. S-Click je náš vlastně reklamní systém, je to takový AdSense akorát v seznamu. Pod tady tím pěkným názvem se skoro schovává strašlivý monstrum. S-Click je největší projekt seznamu, nejsložitější projekt seznamu, Fulltext by se teď trochu hádal, ale S-Click je obrovský, má největší vojenskou základnu a to, co se tam občas jako za technologie, tak tam se posouvají technologie. Na tom Fulltextu taky samozřejmě mají výzkum podobně, ale u toho S-Clicku, jak jsou tam peníze, tak se prostě do toho hodně investuje. Takže můj tým se soustředil primárně pro S-Click, protože S-Click vyrostl do takového rozměru, že si zasloužil vlastní admin tým. A co S-Click má asi nejvíc, tak jsou MySQLky. Jo, takže my jsme kromě všeho, tak jsme dělali strašně moc MySQL clusterů, nebo strašně moc, měli jsme asi 35 MySQL clusterů, na kterých vlastně má S-Click uložené informace od uživatelů, kampaní a všechny tyhle věci kolem. MySQL je v podstatě taková páteř S-Clicku, jo, když oni... Na S-Clicku se řešilo shardování MySQLky ještě předtím, než existovalo něco jako je vítes nebo vůbec pojem shardování, kdy potřebovali uživatele narostli do takového rozměru, že je potřeba rozshardovat do více nodů. Takže máme in-house shardování ještě v době, kdy prostě vítes byl zprostý slovo a nebylo to tak cool. A když jsme vlastně začínali, nebo na začátku byly MySQLky naprosto klasický, jak když si napíšete how to create cluster MySQL, využívala se Perkona server 5.6 nebo 5.7, záleželo, jak to byl moderní cluster. A pak naprosto klasická replikace master slave, jeden server a k němu připojených x slaveů. Nad tím master slavem byl nějaká adresa, my jsme ji říkali gong, je to DNSko, do toho DNS záznamu lezly všechny aplikace, DNS ukazuje na mástra. Když bychom chtěli být moc světový, tak zápisový operace šly na mástra, čteci šly na slavy. Co tady, samozřejmě celý tenhle cluster, byla ta správná ruční práce. Řeklo se, hele, teď potřebujeme další úzel, třeba databází, pojďme udělat to, takže si ve středu člověk vzal server, vytvořil si virtuály, nainstaloval si je ručně a za týden až 10 dní byl server, cluster funkční. S tím, že jak to dělal ručně, tak samozřejmě co cluster to unikát, protože nikdy to neuděláte stejně. Za další týden se zjistil, že se zapomněl monitorovat jeden z nodů, takže zase se vracel tomu člověk, zase to opravoval a tady tahle ruční práce stála jako hodně sil. Výhodou ale téhle, ať na to jenom nenadám, výhodou tohoto, téhle architektury je to, že je strašlivě jednoduchá. Tam v podstatě není co řešit. Zapisuje se do jednoho nodu, čte se když jako ech, tak se čte z ostatních, ale nic jiného tam neřešíte. Nenastává tam žádný problémy a podobně. Do té doby, kdy nechcete samozřejmě škálovat zápisy. Když se na tu architekturu podíváte, tak hned je jasný hlavní problém a ten je, co se stane, když ve 3 ráno umře zápisový nod. Samozřejmě downtime je o tom, že ten admin musí vstat, probudit se, zjistit, co se stalo, najít, na který ten slave přepne teda, z který z těch slaveů se stane nově masterem, přepne na něho DNSko, otočí aplikace a to, co jsem popsal, tak to je několik minut až hodin, než se to povede rozjet a pak samozřejmě obnova zpátky do toho klastru taky není jednoduchá, jestli jste někdy rozjížděli tady tuhle asynchronní replikaci,
tak je to oprus. Není to jeden příkaz, je to prostě hromada příkazů, navazování pozic, vytváření a podobně, je to jako, není to nic super. A protože S-click je velice progresivní a snažil se pořád posouvat, tak kluci byli i na různých perkonách a na přednáškách různě v Americe a podobně. A přemýšleli jsme, jak nahradit klasickou master slave replikaci, už jenom kvůli tady těm problémům, co jsem popsal, ale protože jsme zjistili, že potřebujeme škálovat zápisy. Že už jsme narazili na limit toho, že v té době byly nejvíc, myslím si, 32-jádrový servery, nějaký Intely. A my jsme byli schopni ten server vyžrat a hotovo. Jo, takže a s tím master slave nejde nějak efektivně škálovat. Takže opět zůstali jsme u Perkona serveru, protože se nám ověřil. A akorát jsme nahradili celou asynchronní replikaci Galerou. Galera je v podstatě plugin do MySQLky. Když si vygooglíte Galera MySQL, tak dělá to Codership a má to být multimaster řešení pro MySQL. Když si to vygooglíte, tak na prvním řádku bude, že to je 1:1 vůči asynchroní a hned na druhém budou knowing issues a je to takový seznam problémů. Takže ale jako vyvažuje ty problémy, to, co vám ta Galera dá, vyvažuje veškeré ty problémy. Jo, je to záchrana v podstatě. Tady, když se podíváte, tak zásadní, co se změnilo v tomhle je, tak už tam není na sebe nic navázaný. Jo, všechny nody v klastru jsou si rovny a všichni mají data, všichni o sobě ví. A teoreticky by mělo být jedno, do kterého nodu zapíšete, ze kterého nodu čtete. Prakticky to samozřejmě tak není, protože je nějaká konkurence zápisu a podobně, ale nejde to bez úpravy aplikace, ale už je to řešitelné. Už to má nějaké řešení. A z pohledu adminu je tohle naprosto skvělá věc. Pokud někdy budete chtít rozjíždět databázi, tak doporučuji Galeru, protože místo toho, abyste rozjeli jeden nod, ten si vydumpovali, přesunuli dump, nahráli ho do nové databáze, navázali pozice nebo na GTID, rozjížděli tu asynchronní replikaci, tak tady ten not jenom mu dáte správný config a napíšete start. Galera má interní protokol, ve kterém se vlastně spolu ty nody domlouvají, komunikují o tom, kdo v jakém stavu je. Když se připojí nový not, tak si zažádá o data z jiného nodu, ten mu je pošle, bez toho, aniž byste cokoliv dělali, takže jediné, co vidíte, je, že ten start trvá trochu díl podle toho, jak kolik dat na tom serveru je. Spustí se, připojí se do klastru a jde škálovat takhle v podstatě i nahoru velice rychle, bez toho, aniž by člověk měl až zase tak jako hluboký znalosti, jenom start. Tato architektura vlastně se nám hodně osvědčila, už jenom kvůli tomu, že jsme byli schopni škálovat zápisy, protože jsme na ně naráželi, ale pořád to má ten jeden problém a ten je, že když jeden z těch zápisových nodů umřel, tak hodně legacy aplikací nebo i dneska aplikací a driverů pro MySQLky nepodporuje víc hostnameů. No mají jeden hostname, připojuju se sem, když dobře, tak mám slave a jako když jsou fakt dobrý, tak mají seznam, ale to takových moc není. A my jsme měli aplikace dědictví 15 let, takže my jsme si nemůžeme si dovolit změnit jenom takhle zásadní věci. A takže pořád ty aplikace ukazovaly na jeden DNS záznam. Ten DNS záznam je CNAME, který ukazuje na jeden z masterů. A pořád tam je to, že když ten master umřel, tak aplikace padla. Jednodušší pro toho admina bylo v ty dvě ráno to řešit, protože ten DNS záznam přepsal na jakýkoliv jiný server v tom klastru a mohl se spolehnout na to, že se s tím ta Galera popere, nemusel řešit nějaký návaznosti s tím, kdo je master, kdo je slave, jaký jsou pozice a podobně. Takže to dost snížilo to, jak dlouho ten výpadek bude trvat, ale pořád to není řešení. Ideální stav je takovej, že se musíme dostat do situace, kdy mě v monitoringu ani neobtěžuje ve dvě ráno, že vypadl jeden not. Protože pokud není degradovaný celý výkon toho klastru, popřípadě dostupnost, tak mě to nezajímá.
Jo, takže a zvlášť, když se dostanete do té fáze, kdy už servery nejsou vaše v podstatě miminka, o kterých se staráte, chodíte tam a máte jako rádi, ale máte toho obrovské množství, tak k tomu jste přistupovat víc chladnokrevně. A tím, že jsme šli do cloudu, tak jsme podsouměli další vrstvy toho, co jsme neměli pod kontrolou. Třeba ten OpenStack, člověk nemá pod kontrolou, už je závislý na jiném týmu, síťování se může pokazit kdykoliv a podobně. Takže přistupujeme k tomu tak, nebo když něco se navrhovalo, tak řešíme, že se může kdykoliv celý datacentrum zhořet a my pořád musíme fungovat. A ideálně mě to ve 2 ráno nebude budit a přečtu si to až ráno ve zprávách. Tak, s touhle myšlenkou vlastně jsme šli do MySQL as a Service. Nebo můj tým taky byl postavený před tu otázku, budeme dělat SRI, budeme dělat databáze. Mě to vždycky jako táhlo hrozně k databázím, nebo v podstatě na začátku na pohovoru jsem nenapsal ani select, ale postupem jako k databázím maximálně jsem se jim maximálně věnoval, takže jsme se rozhodli, vlastně celý můj tým zůstal a děláme jenom databáze, veškeré naše aplikační věci, co jsme měli, se přidali vývoji, který mají vlastní SRI týmy a řeší si vývoj. Ono to má i tu výhodu, že když si něco naprogramujete a pak vás to ve 2 ráno budí, tak je to takový jako lepší, než když to budí někoho jiného, který s tím stejně neví, co s tím má dělat. My už jsme byli ve fázi, že jsme měli napsaný Ansible pro to, aby jsme byli schopni postavit Galera cluster. A padla skvělá věta jedno odpoledne s nohama na stole, říkám, tak to tam MySQL nebude problém postavit, to už skoro máme, teď už máme cluster. O 3,5 roku později to pořád nemáme hotový v podstatě, by se dalo říct, pořád je to kam posouvat, protože to, že postavíme Galera cluster pomocí Ansible, je to úplně nejmenší, jsme zjistili, to je jako ta nejjednodušší část toho celého kolosu. Ale když jsme navrhovali MySQL as a Service, tak jsme si řekli, dobrý, máme super základ, máme tu Galeru, Galera v tomhle je super, má svoje mouchy, ale známe ji, umíme ji používat, v seznamu v celku používají, takže postavíme to na Galeře, ale musíme k tomu přistupovat tak, že nesmíme nic dělat ručně, neexistuje, aby se cokoliv dělalo ručně, protože ten moment jsem náš pětičlenný tým by měl vzít všechny MySQLky, které v seznamu byly. To znamená, že se dostáváme na stovky klastrů a už nejde jako ručně dělat nic. S touhle myšlenkou jsme teda si řekli, i pojďme si ušetřit co nejvíc práce, pojďme používat všechny služby, co v seznamu jdou používat, tak pojďme je využívat. Pokud nám někdo dodá virtuály, což je OpenStack, pojďme ho využívat. Proč si instalovat něco vlastního? Mě zajímá jenom ta databáze, to všechno kolem mě je jedno. Takže jsme šli do OpenStacku, kde jsme schopni vlastně si vytvářet virtuály, ale klikat v OpenStacku, vytvořit virtuál, to jako není to VirtualBox, takže proto máme Terraform, kde máme napsané Terraformy TF filey, teď jsou to JSONy a TF filey, který si přes API vlastně deployne, nebo přes API OpenStacku umíme nadeployovat a vytvořit si instance. Máme čistý instance s nějakým Debianem v tenhle moment a na deploy samotného klastru máme Ansible. Máme hromadu Ansible rolí, který za nás řeší vlastně od deploye toho klastru na konfigurování a podobně, až po backup, nějaký monitoring, tak, aby jsme byli schopni, když přijde zákazník, tím myslím našeho vývojáře, tak řekne, hele, potřebuji cluster a já mu za 15 minut řeknu, tady ho máš. A může fungovat. Není to takový, že si za týden vzpomenu, aj, jsem ti zapomněl backupovat tenhle, nepotřeboval jsi to, tady nefunguje monitoring, tady nám něco chybí a taková ta ruční dolaďování, to jako neexistuje. Takže jsme ten Ansible, nebo tohle jsme se snažili dodržet co nejvíc striktně. Tím pádem i máme v Ansible roli, které říkáme base. Ta role dělá to, že nám, teď máme nějakých 3000, 2000 serverů, já už nevím, se tam ztrácím, a každý týden nám ten server, všechny servery projde a srovná věci, které počítáme, že na tom serveru budou. To znamená, že dáme nějaký seznam balíků, který očekávám, že na tom serveru vždycky budou v nějaké konfiguraci, budou tam od toho, jak je třeba nastavený ETC Resolve, až po to, že tam je Vim.
Jo, takže úplně všechno, všechny servery se přeplácávají každý týden tady tímhle automatickým basem. Takže ať si kdokoliv si tam zaprasí s prominutím na tom klastru, něco si tam změní ručně, tak to tam stejně za týden mít nebude. Takže všechno, je to motivace, aby se nic nedělalo ručně, protože z ruční práce vznikají jenom chyby. Pak jsme využili aplikaci, která se říká ProxySQL. Je to v podstatě, název napovídá, je to proxy. Je to proxy před MySQLkou. A využili jsme ji hlavně z toho důvodu, jak jsem popisoval, že eGalera nám neumožňuje plný HA. Za to ProxySQL nám to umožňuje. Máme cluster ProxySQL nad clusterem MySQL. Veškeré operace aplikace vedou přes ProxySQL. ProxySQL si aktivně kontroluje, jak je na tom ten cluster pod ní. Výhoda toho je, že umí i s těma SQL dotazama pracovat, umí je vyhodnocovat, umí je cashovat, umí, třeba my je používáme na balancing zápisu a čtení. Zákazník nemusí řešit, že má uživatele na čtení na zápis, samozřejmě může, ale když přijde select, tak ten select se rozhodí do celého klastru, zápisy jdou třeba jenom na zápisový not a všechny tyhle věci. Umí ProxySQL, má napsaný, že to je švýcarský nůž pro databáze, což je pravda. Nevýhoda její je, že je to DBA, from DBA to DBA, ten autor toho je DBA a je to strašlivě komplikovaná aplikace. Nebo je, když už člověk jako pochopí, jak to myslel, tak už tak hrozný není. Ale ten úvod do toho je takový, wow, tak to je teda hustý. Ale ona to pak vynahradí. Hlavně chce strašně málo zdrojů na to, co umí, tak je to mocný nástroj. Tohle všechno, co jsem popsal s Ansible Terraform OpenStack, tak my bychom to deploynuli tím, že já bych přišel, vytvořil si ten Terraform, dal apply, vytvořil si Ansible nějaký inventář s novýma serverama, dal apply, ale já nechci dělat nic ručně. Já ideálně chci říct, chci cluster, bude mít 3 nody, bude takhle velký, enter. A to je všechno, co chci řešit. Takže aby jsme to všechno tak nějak spojili dohromady, tak nám vzniklo interní API v Pythonu, kterému říkáme Apollo. Je to v podstatě aplikace, která umí komunikovat se všema těmahle věcma. Takže ona, když jí řeknu, vytvořně klaster o 3 nodech, budou takhle velký, tak nachystá Terraform. Sama ten Terraform vlastně nachystá podle nějakého vzoru, který má. Ten použije, vytvoří v OpenStacku instance, pak si zkontroluje, že v OpenStacku ty instance jsou v pořádku. Když zjistí, že jsou v pořádku, tak vytvoří Ansible, ten Ansible si na to appline, na konci si zkontroluje, že to je všechno v pořádku, zároveň se podívá do našeho DNSka interního, v tom DNSku mu vytvoří záznam, zároveň se podívá do našeho interního secret managementu a pošle tomu zákazníkovi, tady máš hostname, tady máš vytvořený uživatele, enjoy. A v tenhle moment my vlastně nemusíme tím člověkem ani mluvit. On jenom napíše vytvořně klaster nebo dá požadavek. Víc fancy by bylo, co jsme jako hrozně chtěli, by byla webovka ještě nad tím, že si ten člověk vykliká, co chce. Nemáme na to kapacity. Programátorsky jsme zjistili, že nikdo nechce dělat frontend, nevím proč. A všichni si chcou hrát v Pythonu a s MySQLkama. Takže pořád je to ve fázi, teda, že nám musí poslat tenhle požadavek. Není to tak fancy, jak to má Microsoft nebo to, ale zase máme to levnější a jak jsem zjistil, tak v některých fázích i lepší. Tohle byla naše představa o tom, jak budeme dělat as-service služby, s tím, že jsme se snažili ale najít kompromis mezi tím, kdy vlastně, když vy přijdete do Google nebo právě do toho Amazonu a zažádáte si o klaster, tak se vám s ním nikdo nebaví. Oni vám ten klaster dají a teďka je to všechno na vás. Není to jako, že tech support a někdo vám poradí a podobně, je to možný, ale je to komplikovaný. A přidaná hodnota toho, že to děláme interně a snažíme se to držet, je i to, že tam pro ty vývojáře jsme. To znamená, že ano, webovka by byla hezká, že si ten vývojář přijde a klikne si, ale když já investuju ze svého času do té počáteční instalace, promluvím si třeba o tom klastru, když beru teďka u velkých aplikací, o typu homepage, typu novinky a podobně, neberu teďka horoskopy, no ty jsou obrovský samozřejmě, neberu teďka blbosti jenom, jo. Tak jsme schopni tam najít něco, co na tom jde vylepšit. On má představu, jak by to mělo fungovat a třeba to není úplně pravda. Dokážeme takhle společně vlastně zmigrovat, no protože my jsme teďka ve fázi, že
většina našich klastrů, co vznikla, tak jsou migrace ze starých asynchronních replikací, tak se migrovali k nám do galerie vesměs, protože tam ty admini jako na to neměli čas se tomu věnovat ještě. Takže teď se to k nám migruje a samozřejmě, když migrujete mezi verzí 5.5 Marie na verzi, teda MySQL na verzi Marie 10.6, 10.7 a podobně, tak je tam obrovský skok a zjistíte, že jsme zjistili, že i mezi minor verzema může být nějaký změny v query, aby jsou pomalejší, jsou rychlejší a podobně. Takže se snažíme, i když je to as service a je to takový, vzali jsme si hodně příklad z těch veřejných cloudů, tak se snažíme tam pořád tomu dávat to navíc, ten lidský faktor, že to pořád jsme jedna firma, všichni máme stejný cíl, aby to fungovalo, aby oni nebyli naštvaní, my jsme nebyli naštvaní a aby to vydělávalo ideálně. Takže je to trošičku jiný a proto si myslím, že to třeba by nefungovalo úplně pro veřejnost. Kdyby jsme to jako nabízeli, já jsem si na začátku se s tom bavili a říkám, tak budem dělat konkurenci někomu. Nakonec jako jsme zjistili, že ono potřebujeme třeba tolik serverů, tolik místa v datacentru, že bychom museli postavit ne jedno, co se teď staví, ale dalších 5 datacenter, museli bychom nakoupit ne 1000 serverů, ale 10 000 serverů a podobně. Takže jsme se spíš vydali tou cestou, že cloud je super, děláme to na klíč, ale zároveň tam zůstává furt to, že s těma lidma aktivně řešíme, jak to navrhnout. Na začátku jsem měl představu, že nebudeme optimalizovat query. Teď dělám většinu času to, že optimalizujeme query a hledáme chyby v aplikaci. Jo? Prostě to tak vyšlo a funguje to líp, si myslím. A celá architektura klastru v MySQL as a Service, tak se snažíme maximálně využívat 3 lokality. V době, kdy ta služba vznikala, tak jsme čerstvě měli 3. lokalitu, právě Osaku. A pro galeru nelze spustit, to možná může být brané jako nevýhoda, tak jak MySQL spustíte v jedné instanci, po případě s jedním slavem, tak to u galery nejde. Galera musí mít nějaký kvorum, takže minimum jsou 3 nody a musí mít vždycky možnost odhlasovat si, kdo umřel, kdo neumřel a podobně. Takže jsme si řekli, OK, máme galeru, máme 3 lokality, vychází to úplně parádně, protože s 2 lokalitama galera byla taková, jako šlo to, ale měli jsme zvlášť v centrále v Praze pod střechou někde server a na tom serveru běželi arbitry pro ty klastry. No, není to úplně super, je to další lokalita, ale tohle je lepší. Takže jsme do každé lokality, když teďka chceme nadeployovat klastr, tak v každé lokalitě je minimálně 1 node toho klastru, to znamená 3. A nad tím vždycky bude 1 node proxy SQL, takže taky 3. S tím, že ta proxy SQL sama o sobě má taky klastr, si vytvoří, sami o sobě ty nody komunikují a vidí ten backend a aktivně ho manažují. Teď se určitě ptáte, jak to, že to DNS je tam zase jedno, tak využili jsme plovoucí adresy skrz datacentra, máme nějaký subnet adres, který se propagují ze všech datacenter. A tyhle IP adresy vlastně jsou přiřazeny k těm proxy SQL instancím. Když umře proxy SQL instance, tak se přestane propagovat IP adresa a propaguje se ze 2 zbývajících datacenter. Takže může upadnout jedna větev. Teoreticky, když to nebude naraz, tak může upadnout 2 datacentra a my pořád fungujeme. Tam by samozřejmě nastalo spoustu jiných problémů. Jestli jste tady někdy v poslední době viděli výpadky seznamu, tak jsme testovali výpadek jednoho datacentra. A nic není vždycky tak, jak si člověk vymyslí. A velká výhoda ještě je, že můžeme škálovat strašně dobře. Jo, tím, že máme veškerou automatizaci, tak teď přijdou volby a přijdou kluci z voleb a řeknou, hele, budou volby, vím, že pod volbama mají databázový klaster a řeknou, budou volby, bojíme se, pojďme to naškálovat. A já řeknu, jo, dobrý, tak já to sobotu nebo v pátek před těma volbama naškálu, já vím, že to mám naškálovaný za 10 minut, mám přidaný 3 instance, nebo je dokonce zvětším, protože OpenStack umí dynamicky zvětšovat instance. A jsme připraveni na tyhle případy, protože náš běžný trafik versus trafik, když začne pandemie nebo umře královna, je 100% rozdíl. Jo, máme obrovský nárůsty trafiku, protože všichni se jdou podívat na novinky nebo na seznam, co se děje.
V tomhle setupu ještě používáme monitoring. Asi teďka nejrozšířenější tak je Prometheus, Alert Manager, Grafana, tady to kombo ještě s Thanosem a já to moc nerozumím, že tak Martin. A vlastně zákazníkům zrovna, když vytvoříme klaster, tak v ten moment se objeví v naší Grafaně. Zákazník může se podívat do Grafany, my se snažíme být co nejvíc transparentní s tím, jak ty věci vytváříme, jak je spravujeme, jak je děláme, takže máme všechno otevřené v rámci té firmy, protože i pro mě je výhodný to, když přijde vývojář a řekne mě, tady máš chybu, našel jsem ti to v tomhle grafu, protože nemusím hledat já. Jo? A když je nějaký výpadek, tak je to i pro mě být, že nemůžu říct, to určitě u nás nebylo. Protože na Grafaně je jasně vidět, že to u nás bylo a zároveň ten vývojář si může najít i správně si může najít, teď je ten moment škálovat, teď je ten moment jako ten klaster třeba dát dolů a podobně. Takže máme otevřenou Grafanu, začali jsme měřit SLO, což u MySQL je docela zajímavá disciplína, protože když se vrátím k tomu, jak jsem říkal, že nechceme být buzení tím, že nám umře třeba dvojka v Nagánu, tak zároveň ale chceme být buzení tím, že nám klesá SLO, což znamená to, že zákazník není spokojený. Zákazník přijde na stránky a buď se dlouho načítají, nenačtou se vůbec a podobně. Takže my vlastně měříme SLO nad MySQL klastrama. Což když jsme hledali, jak to dělat, jak se to dělá ve světě, byl jsem letos i v Americe vlastně na Perkoně a je to teda moc dobře se to neřeší. Databázi totiž jde ovlivnit hodně vnějšíma vlivama, špatnou query a podobně, takže je tam spousta, ale není to dokonalý, není to tak jasný, jak třeba u webové aplikace. Načítá se pomalu, klesá mě SLO, nende vůbec, klesá mě hodně SLO, hotovo, tam jako za stolik toho nejde. Ale u té databáze špatná query, klesá mě SLO, můžu za to já, nebo za to může vývojář. Jo, takže je tam tato spojitost. Na posledním slajdu z Grafany ukážu. Teď se blížíme ke 300 klastrům. V pátek jsem 3 vytvářel a říkal jsem si sakra ještě 8 a bylo by to hezčí slide. Není to hezčí slide. Máme téměř 2000, máme už 2000 virtuálů a běžný trafik, tohle byl páteční, já jsem to skrinoval z pátek, to je poměrně málo, jsem koukal, že v pátek lidi šli ven, asi. Běžně máme kolem 200 tisíc, jinak máme ještě přes 200 tisíc requestů za sekundu na databáze a na vrchu vidíte naše globální SLO s tím, že můj tým ještě řeší Redis as a Service, kde máme 130 klastrů, myslím, a nějakých 800 virtuálů, teda 800 podů v Kubernetu, to znamená, že tohle množství dělá tým vlastně o 5 lidech. A ještě to dál musíme vyvíjet, dál vlastně s tím pracovat a podobně. A z těch 300 klastrů, tak řešíme i problémy na jednotkách. Vesměs za to může něco neoptimalizovaného, vyleze něco z historie, nebo se něco navýší na trafiku a podobně. Takže jsme schopni to jenom díky plné automatizaci, a to by měl být vlastně celý to poselství tady z toho mýho povídání, automatizujte úplně všechno. Nikdy není dost automatizace. Nikdy. Protože jakmile se někde něco upraví ručně, ideálně tak na jednom, pak si člověk řekne ještě na druhém klastru si tohle změním, už ho to dožene, vždycky ho to dožene. Vždycky mě to dohnalo, anebo kolegy to vždycky dohnalo, takže všechno automatizovat a jste schopni pak dělat za víc lidí v podstatě jenom díky automatizaci. Tak, tím by to asi ode mě bylo všechno. Nějaké otázky? Aspoň jednu, dvě byste měli dát. Ne? Nejsou ani online. Jo, kluci vycházejí z nějakého, to je nějaký open source projekt, mám pocit hardwareový, nějaký open standard jako nad serverama. Z toho to vychází a vlastně necháme si dělat někde desky na východě jak, a vyloženě jako podle našeho návrhu, ale vychází to z nějakého open sourceového projektu. A tady jste říkal, že vlastně když si vývojář řekne, že chce nový klaster nebo aplikaci, máte tam nějaký limit,
za posledních 8 let poslouchám jenom není hardware, takže no jako my třeba teďka řešíme to, že Nagano je budova T-Mobile nebo někoho takového, jednoho z tady z těch operátorů a oni ho chcou zbourat a bude tam krásné sídliště a my stavíme vedle Nagoju a Nagoya bude příští rok v září, má být ready, oni to chcou zbořit taky tak nějak, takže my teď řešíme třeba, jak jako to zmigrovat, do Nagana už je stop stav nepřidávat nový věci asi rok, kromě nás teda, protože my jsme tu službu navrhli skrz 3 lokality a prostě potřebujeme tam něco přidávat. Ale servery už se tam nový nedají instalovat, protože už je i plný, jo? Ta budova prostě není nafukovací a je plná. Ale vím, že třeba když teďka přijde vývojář, že mají nebo přišla by nová stránka seznamu nebo cokoliv, tak se bude primárně soustředit na to, aby jela z Kokuria z Osaky, aby byla dualita. My bereme, že dualita jsou 2 datacentra. To, že máme 3, je to navíc. Je to jako za mě je to must have, ale je to braný, že to je navíc. A když jde aplikace ve 2, tak bereme, že je duální, protože vždycky může převzít ta druhá strana. Popřípadě je to naškalovaný víc v té jedné lokalitě. Takže teďka primárně nové věci a i nový třeba Kubernetes klastery vznikají hlavně v Kokuře a v Osace. Příští rok v září nebo až se to postaví, tak bychom měli být zase skrz všechny 3 datacentra. Ne, teď jsme my jediní, nebo jedni z mála děláme to, že Galera je všude. Galera je jeden not je v Nagánu, jeden not je v Kokuře, jeden je v Osace, to je úplný minimum. Když chce víc, tak samozřejmě je tam N nodů, ale máme když interně, a myšlenka tady toho, přesně to, co popisujete, tak bylo, pojďme udělat billing, takže máme billing as a service a máme oceněný, kolik stojí třeba cluster databáze. Jo, a ten vydávám jako metriku, kterou počítá někde náš billing, aby jsme pak viděli, hele, S-Click stojí na databázích plácnu 1 000 000, na Kubernetes stojí 2 000 000 a teďka bude se řešit, můžeme investovat další 1 000 000 do toho, vleze se jim to do budžetu. Takový to interní, ono ve skutečnosti je to z levé kapsy do pravé, ale pro to vedení je to indikátor toho, jak rosteme versus to, kolik vyděláváme a podobně. Za mě je to jako super, aby se neplýtvalo, protože i v těch MySQLkách já teďka vidím, že se k nám migrují databáze, které já pustím na čtyřjádrovým virtuálu a předtím to měl vlastní server. Jo? Takže ten cloud v tomhle aspoň pomáhá šetřit. No, my tady ten souboj s věcma, co si budeme balit sami a co si budeme balit sami, tak řešíme ob týden, jo. Proxy SQL si nebalíme sami, ani Mary si nebalíme sami, občas bych si je chtěl balit sám, ale Proxy SQL se snažíme jít i latest jako nad databázema, protože upgradeovat minor verze je v pohodě, ale upgradeovat mezi 3 major verzema je pain. Takže se snažíme držet up to date a Proxy SQL nejvíc bolel přechod z jedničky na 2 podle mě. A pak tam byly nějaký verze, který vím, že v určitým use caseu se prostě furt restartovali. Ale jinak ta Proxy SQL už mně přijde, že je to mnohem lepší, než to bývalo. Já jsem začínal někdy na 1.4 něco, teď už je 2.4, 2.5, něco takového, teďka vyšla vlastně včera. Ale myslím si, že už je to docela stabilní, ono je vidět, že já jsem se o tom i s tím autorem bavil, on je vidět, že oni založili firmu a mají C-čkový programátory najali a fakt se do toho buší, protože ty třeba přepsali celý a to si myslím, že super změna, tak ono to dělal, ten cluster pracoval tak, že si dělal diffy svých tabulek, dělal diffy tabulek z ostatních nodů a porovnával je a pak synchronizoval. Teď už to dělá úplně jinak a funguje to teda mnohem líp. Takže jedeme up to date z Proxy SQL, vždycky je to. K těm upgradeům v rychlosti, my jsme řešili, jak upgradeovat v provozu, takže máme nastavený takový systém, že já i když jdu znovu verzi Mária ven, nebo jdu znovu verzi Proxy SQL ven, tak si vždycky povýším
po vyšší verzi. Začnu tím, že máme nějaký CI pipeliny, testy, které nám začnou procházet, jestli se ten cluster vůbec ubuildí, jestli funguje to všechno, co tam máme. To když projde, tak v další fázi máme testovací klastery u nás v provozu, které jsou jako naše interní v týmu. Nad tím to nasadíme, zjistíme, že jde upgradeovat, zjistíme, že jde jít dolů, jde tyhle věci provést. A pak mám něco, čemu říkám AB test, a to jsem si vybral 10 obětí z provozu. Ty máme prostě nachystaný, my nad Ansiblem používáme ještě AVXO, vy si znáte, určitě znáte, kdo používá Ansible, a na ty to hodím. A nechám to tam třeba, vím, že ty klastery jsou, jako nemusely by se rozbít, ale není to taková bolest, zároveň na nich je nějaký traffic, jsou tam nějaký klastery pro dev, jenom pro vývoj a podobně. A na nich to necháme třeba týden, když vidím, že to funguje, tak my pak nejedeme, že bychom 300 klastrů převálcovali, protože vždycky se něco najde, ale řekneme si, dobrý, tahle verze je naše, tu už budeme používat a pak pokaždé, když se spustí automatizace nad tím klastrem i v minulosti, tak už se upgradeuje rovnou verze. Ještě jednou? Jakože teďka myslím o klastru, protože jestli myslím klastru, tak ano, samozřejmě. Ať MariaDB je, Maria a celkově Galera jsou jako zabagovaný. Těch bugů tam je za posledních. Já v podstatě, kluci už se mě snějou, že já mám záložku ve Firefoxu Jira, Marie a tam trávím jako hodně času. A, takže ano, může se stát, narazíme na interní bug. Byla verze 10.5, třeba 11, 12, 13, tak každá ta verze, tak 11 nešla nainstalovat, 12 nešla backupovat, 13 nešla něco. Jo, tak to je úplná klasika. Ale to je nevýhoda toho, že jdeme latest, nebo snažíme se jít latest s těma věcma. A zase si ale říkám, vedli jsme na tohle téma hodně diskuzí, ale zase si říkám, že to, že se snažíme jít latest, tak se pak nebojím poslat Ansible nebo celou tu automatizaci poslat na nějaký cluster a nebojím se, že to všechno umře, že by tam byl tak velký skok. Takže jasně, provozní problémy jsou co chvíli. Nejvíc jako z toho nejvíc, co se tady jako co jsme postavili a co je úplně jako největší jaderná elektrárna, tak jsou backupy. Backupy jsou jako naprosto neuvěřitelná disciplína. Já jsem se i ptal, schválně jsem se ptal ve Facebooku, týpka, jak dělají backupy, oni na to mají vlastní dva týmy. Jo, takže my se snažíme dohnat jako backup, protože backupy jsou obrovská disciplína. Používáme Maria Backup, jenomže když se používá, my používáme vlastně i logický i binární, nebo chceme používat logický binární dump, primárně používáme teda Maria Backup, což je odnož extra backupu původního perkoňáckýho, ale pro Marii, ale když se to pouští v galeře, tak ta galera s tím není úplně, nebo můžou nastat situace, kdy se špatně backupuje, nebo kdy to omezí výkon a celkově člověk nechce backupovat na stroji, který je provozní. Takže my teďka vlastně jsme rozjeli projekt, nebo rozjeli, už ho končíme, díky bohu, backup projekt, když si vygooglíte galera, jak backupovat, tak má asi tři postupy. Jeden z nich je připojte si ke galeře asynchronního slave, což je pecka do té doby, dokud těch klastrů nemáte 300, a nemáte čas jako řešit takovýhle věci. Takže my jsme vytvořili automatizaci, kdy se nám v Dockeru pustí, v Kubernetesu se nám pustí Docker image náš, v tom Docker image je Marie. Marie se připojí, si stáhne poslední backup, který jsme měli, máme někde uložený, připojí se k tomu klastru jako asynchronní slave, vybackupuje se, pošle tam nový backup a smaže se. A tady tato jedna, která na to jsme dělali skoro rok. Jo? Tak super. Tak díky. Běžte se podívat ještě na mapy.